jak pan Kubíček řekl, protestujeme tady proti tomu, aby náš parlament a dnes Senát schválili změnu smlouvy o fungování Evropské unie. My si všichni pamatujeme, jak komplikovaně Evropská unie protlačovala takzvanou Lisabonskou smlouvu, kterou nyní chce měnit. Nejprve musela ignorovat zamítavé referendum ve Francii, zamítavé referendum v Nizozemí, donutila Irsko hlasovat podruhé. Byl to tedy proces, který měl k demokratickému procesu velmi daleko. Ale aspoň se o tom tehdy mluvilo. Vy, kdybyste nesledovali weby, tak vlastně vůbec nebudete vědět, že se dnes schvaluje v Senátu tato změna smlouvy, tedy Evropská unie, naše vláda, pan premiér se chystali jí schválit v podstatě potichu, aby si toho nikdo nevšiml. Ovšem, díky tomu, že jste přišli a díky tomu, že mnozí z vás poslali individuálně dopis, e-mail svému senátorovi nebo dalším senátorům, tak někteří senátoři si prostě všimli, o co jde. Má se změnit smlouva tak, aby eurozóna měla takzvaný záchranný mechanismus, byť my víme, že žádná záchrana eura není možná. Je to jenom litý peněz, kterýmu se říká půjčka, ale je jasné, že tyto země to nebudou nikdy schopné splatit. Řecko dostalo první půjčku 110 miliard eur, což je něco jako 2600 miliard korun. Představte si, že by podobně velká ekonomika, Česká republika, dostala takovouto půjčku a měla ji za 3 roky vrátit. Česká vláda má problém s tím někde škrtnout 1 miliardu a že by byla schopná vrátit 2600 miliard. Řecká vláda je na tom samozřejmě se svými schopnostmi podobně jako ta naše, neboli Řecko nebude schopno splatit půjčku 110 miliard eur. Teď mu vymysleli novou půjčku, 109 miliard eur. Ani tu samozřejmě nebude schopno splatit. Do problému se dostávají další ekonomiky eurozóny a ukazuje se, že euro je jednou z příčin jejich potíží. Nejsou to jenom jejich špatné vlády, které zemi zadlužují, ale je to i euro, protože euro zabraňuje těmto ekonomikám v růstu. Ty ekonomiky jsou dušeny tím, že sdílí jednu měnu s Německem, které nyní relativně rychle roste, s tím jádrem eurozóny, s Nizozemím a tak dále. A najednou ta měna je pro jejich ekonomiku uměle nepřirozeně silná. Hůř se jim exportuje, jsou méně zajímavé pro turisty a tak dále. Těm ekonomikám by samozřejmě pomohlo, kdyby se zbavili eura a zavedli svoji měnu. My můžeme být jenom šťastní, že zatím euro nemáme. Problém je v tom, že naše přístupová smlouva nás bohužel zavázala k přijetí eura. Nemáme dojednanou stejnou výjimku, jako má Velká Británie a Dánsko. Tedy pouhé rozhodnutí Evropské rady může způsobit to, že se u nás zavede euro. Někdo se může radovat z toho, že zatím neplníme potřebná kritéria, ale my chceme mít vyrovnaný rozpočet. A my nechceme neplnit tato kritéria. My pouze nechceme euro. Takže vzkazujeme vládě, sjednejte stejnou výjimku, jako má Velká Británie, jako má Dánsko, a pak s radostí schválíme změnu smlouvy, která vám, členům eurozóny, umožní zřídit si libovolný mechanismus, ať už ho budete nazývat záchranný, nebo jakkoliv jinak. My nechceme nikomu kazit večírek, pakliže se chce eurozóna navzájem zadlužovat, dotovat a zase zadlužovat, ať si to dělá. My se pouze toho nechceme účastnit. A to vyřizujeme našim senátorům a díky vaší aktivitě, díky tomu, že jste přišli, díky tomu, že jste psali, je šance, že Senát tu věc buď zamítne, nebo odloží. A budeme napětě čekat na výsledky dnešního jednání, které začíná v 10 hodin.